jsem šel na půdu pro hrábě, tam nebyly zrovna kalit na bábě. Na celý že kulečník si zahrádou, a s mojí posekanou zahradou. Písena, písena, z tebe mi máva, a jdou cena, a jsem celý na křivo, těžné hrábě na pilo. Na bábě jsem přišel, jen jsem sako slík, vidím, že mý hrábě opil trpaslík. Co chtěl výdat zahradu i s hráběma, a tak jsem byl podvedenej oběma. Písena, písena, zdebe mi mává Iron Cena, až jsem celý na křivo, že šli hrábě na pivo. A tak dál. Písnička se opakuje. Je to velmi jednoduchá písnička. Dobrá, ať do hospody mezi přátelé nebo k táboráku. Je to písnička od tří sester hrábě. Vystačíte si, jak už jsem neříkal, říkal ve zkažených videích, vystačíte si se třema akordama, a to je Gčko, Cčko a Dčko. Celý, všechny sloky začínají na Gčko a začínají směrem nahoru. Takže začínají takto. V mezihře je pauza, kde je slyšet vlastně pouze zpěv. Refrén je potom C, G, D, C, G, D. Tady se to opakuje. C, G, D, C, G, D. Můžeme si to dát ještě jednou. A já přesunu takhle kameru, abyste viděli na akordy, jak to vypadá. Takže začátek písničky. G. Směrem nahoru. Pomalu. A důraz na poslední sjezd dolů. A teď přijde refrén. Přechod na C. A přechod na G. A je hlubce na přechod na D. Na C. Na G. Na D. A zase refrén. Teda sloka. A opět refrén. Cčko, Gčko, Dčko, Cčko, Gčko, Dčko. Když jsem šel na hrábě, hrábě byly zrovna kalit na bábě. Napsali, že kulečí s zahradou, s svojí posekanou zahradou. Jo, písina, písina, z tebe vymává a je vopsana, až jsem celý na křivo, že šli hrábě na pivo. Tak to by jako první pokus stačilo, už to točím asi po 40. a stejně to nikdy nebude dobrý. Ale za sklídnutí děkuju.